Ty kráso. Ty vole, ale to je mace. To je největší šikana. Ahoj přátelé, jsme teďka na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. A ten nás moc zajímá. My chceme chytat ryby a tak na ně půjdeme. Přesně tak. A jelikož dneska jdeme takzvaně na Wagnera, tak my už víme, že ty ryby budou velký, že je chytnem. A co si myslíš, že chytnem, Lukáši? No tak to je snad asi jasný. Co asi chytáme nejradši? Ryby! Jdeme na to! Třeba díro v plotě. Ty vole, počkej. Ty vole, už si vystředí očáci, bacha, jo. Ten ta s tím mává. Je to bezpečné. Ty vole, ale jsou tu cítit. Jsou tu cítit. Hello. Já nemám teda záběr zrovna, jak mi zabrala. Ty kamaráde, to je škoda, ale víš to? Nechci, já si s ní tady pobuju. To je dobré. Já to radši trošku povolím. To zase ty tvrd povolovačky, dokud to VR-ky jak rovníka, vole. Já mám to co jako drive má, kamaráde. Ty krávo, ale. Tebe. To je štíká debil. No tak tu podeber, kámo, protože... Ne, počkej, počkej. Tak to mě poser. Ale to je... Tak to je pecka. Tak to je 36, jo. No. Oh shit, goddamn, tak motherfucker. Ta je velká, vole, ta je velká. Já ti neurvu, vole. Pojď ty. A jak to vzala úplně, tak jenom... Nic, to prostě ten záběr tam nebyl. Nebylo. Ne. Tak je 3 sílo, oh. Vyhraj si sílo. Úplně pohodička. Ona až se do toho opře, tak to bude bída. Yes. God damn. A vydržte v pohodě, ne? Ať to je to. To na klídek. No nebo jako na klídek. Víš jak? Jak se vyložila, ne? Ty vole. Ale jsem rád, že na mou otázku si tyhle vyštiky. Odpověď zní ano. A samozřejmě odpověď zní. Ukaž si v pohodě, ať se. Já tam teda můžu skrdu nabídku desítku slidera asi očividně. Lukáši, vydrž. Vydržím, jenom hledám polohu, ve které tam tak hezky jako spustíš podel. Jo. Podel ty body. Dobrý, už mám pohodlí. Není na vede. To je tak kousek, no. Dobrý, tato má zatím tím. Jo. God damn. Savage gear, ty vole. Tak pojďme. Teď. Yes! Vole, ale to je mat. To je, vole, kláda, vole. To je kláda, pěstičku. Ty je pičo. No je tady nešlápni na toho bobírka malý. Já jsem se úplně, ty vole. Oh! Finally. Kámo, jak mu tam... Myslíš, velký nástroj, vole, jako já, vole. 60 gramovej prut, ty vole, a mám tam, vole, 5 cm savage, vole. To je štika, kde byl. Ukaži. Oh, sorry. Ty pičo, a to je dobrá lopata, že? Je? Kolik může mít set? 80? 80 to bude. 70 plus to bude, hele. To bude. Jsem jí tam lámal na dvakrát, jsem rád, že jsem jí tam dostal. To bude, 80 taková, normálně, no. To je. No, ale tě... tamhle je tráva. Jo. A může mít na promenádu, vole. Vole. Jo, tak to drž, kámo. Ale já se mrdím, protože... On dostanou na fackování, tak to musíme tady uklidit ten bordel. God damn. Ty. To je kláda. Ty vole, jak je vypasená, ty jo. To je masakr. Kamaráde, já ji tady vyháknu. Tak dobrý nápad je do baru, ne? Ty vole, krásně jsme to vymysleli, Jonáši. A vole, teď už tam
metry, no jako letos vole, že bylo, kolik? Zase mrzkne, ale taky překrém očička. Janaši, ty mě vyfotíš hezky, viď? I videjko. Klidu, zatím já jsem z toho normálně takový adrenalinový, ty vole. Je krásná úplně, ty pičko. Pojď. Ty jsi to řekl tak krásně do videa. Ty pičo, má 82. Nech toho. 83 centiáků, vole. 83. 83. No to si děláš srandu, 83. Taková raketa. Když to asi tak rychle naberu. 83 cm. Kde máme číslo? Tady. Až do konce. 83? Ty vole, to je paráda, vole. To je boží. Paráda, to je, vole. Velká pecka má sílu jako blázen, tahle ta štika. Štikový prut, Lanko, asi jsem udělal radost teďka všem štikařům. Jo, ale 83 cm, krásný kousek z proudního úseku řeky Ohře. Je tam, nepustil. Je tam ryba? Je tam ryba. Jo, jo. Ale nevím vůbec, jak ji vyndám. Malá štíhle. Tak, klasika, najdu místo. A spadla. Yeah. Ale aspoň pro ní nemusím lézt. Tyče. Co to bylo? Tuto byla štička takových 50, ale jako já jsem rád, že tam pro ní nemusím lézt, takže měla to hezky za koutek. Jsou tady zaparkovaný při břehách, takže yeah. Jdeme chytat dál. Ty vole, ale to je už čtvrtá ryba, co mi spadla. Pak? Jo, to je spadla čtvrtá. Spadla vyloženě, že jo. Jako sekla a spadla. Přesně tak. To nevím. Myslím si, že to je pořádný sumec. Snad... No ale jakou, tyjo. Možná celou generaci. Ty vole, podle mě to je nějaký poklad. Poklad Ohře. Já si myslím, že to je pytel cementu. Hele, je to batoh. Ty vole. Ne, je to nákupní taška. Super. Kdyby v ní byl aspoň nákup. To je obří.
Ty vole, jednou nenatáčím, ty vole, a je prostě pecka, ty vole. Teď to začíná brát určitě. Prý já už bych šel asi do prdele. Ty pičo, co to je? Ty kráso. Ty vole, je blbě celkem mně přijde. Ty kráso. Máš ji? Teď ve mně hrklo, ale v pohodě, to dáme. Navedeme a je. Evo, ona, která mi zatím právě že jela a jsem rád, že ji vidím a že ji nevidím naposledy. Jmenuje poser. Tak teď. No, nelíbí se jí to. Juhu! Sekl ses? Ne, jenom o ty šukry. To... Ty krec. Vítězství. Ty pičo, hezky vyžraná svině. Tak. Já jsem mě přesvědčil, ale dám normálně boty na to, že to je ono. Jsem rád, že přišla. Mazec. Ty vole. Já věděl, proč se sem vrátit, jo. Jsem fakt strašně rád, že... To je venku. Vždycky to přichází nějaká hláška, ale to jo, jestli boží. Museli jsme to tady vyzkoušet. Tak držte si štiku. Já jdám na chvíli do vody. Ať si to. Ty jsi to zmáčkal nějak předtím, nebo ne? Nebo ty jsi to jenom držel, že? Jo. Ale tak to se snad to... Myslíš, že vyskočí? Já ji budu hlídat tady. To je tvoje. Já chci trochu ponořit, ať si to. Ať se rozdejchá. No, tak máš ji. Děkuji. Ale tam takhle. Jo, děkuji. Počka. Takže, já si sundám fucking bágl. Děti. Tady ještě ty podmínky jsou takové terénní, že? Je to hodně dobré. Ty vole. Zase máš meter? Hele, já mám. Já ho nikdy. Tak, měříme prvé. Já mám ještě takový ten klasický, vole, komouřský. Stavebnický, že jo? Tak kde to, vole, ale vykonáme. To měření, vole. No, tady... Tady není to jako úrodná půda. Dneska je to souboj, ty vole, dílek. Ne, ty vole, to je... To je masakr, ale super. Tak, ale je hezky, je stavěná dobře, ale dlouhá nebude podle mě moc. Nebo bude? To... Ale bude. Tak 70, jo, ale 70, co? Ale mně stačí jako dost... Ale? Možná bychom... Aby vám neuteklo. No, přesně. Taky se tak jdeme, pojďme tady do trávy normálně na prase, ji hodíme, když ji hodíme na to. Já tam, ale dojdi pomalu. Dojdi pomalu. Tady ta dojde pomalu. Na trávě nám nikdo nic říct nemůže. To jsem zříznul? Ne, ty šutry jsou ostrý. Ty vole, ale jakoby není malá, že? Není, ty vole. Kaži. Tak to je můj osoba, Goši, ale to. Ty vole, ty tam má 80. Mám to tam. No. 85 bude teda. Ne. Už se těším. Nebude. Yes, ale má 82. Ty vole. Ty měl tak, tři, co? Ty vole, dobrá práce. Ty vole. Vidíš to? Já jsem ti říkal, že ty vole je to. Tak počkej, fotku. Já si udělám rychlou fotku. Máš pravdu, no? To je ta tvoje Luky, ty vole. Ale moje největší štikano v životě ze svazové vody. Děkuji moc. Super. Dobrá práce.